upěrak si udělal, než. Can you do it? Počkej teď. Běž bez, já tě budu točit. Běž onem na kameru trošku. Co, čavale, pijete nebo co? No tak tady jsou ty půlky, tam more jsou ty půlky. Tady ten peský kilo domů To obrany. je můj pareček. No, pěkný, pěkný. Dáš mi? Ne, Či si lakom? jsem si dal tam záležet. Tady to jsou ty palivé, ne? Musíš to? Běž tam na oheň, onem. Niky! Dobré? Běž tam, jak je Nikola. Marek, běž z druhé strany. Nikol, dobré? Co děláš? Ty pečeš parky? Ne, to máš nějakou tu, ne? Rybu na tom, ne? Posun se trošku dále, bracho. Možná dám sem ten už. Marečku, dej si to ten párek tam. Víš co, sasič, more. Musíš papat, sasiče. Pavle, co si pečeš? Sasič. Ostravský sasič. Tak dobré, jo, jak teď pečeš. Dívej, jak tata má, vidíš? Ne, poslouchej tátu, Tady je. poslouchej mě. Hoď za školu, je to lepší. No tak to polož tu a udělej si to. No tak běž tam, no. To jí nespadne. Ale tam bude sedět. Co to dým, Marek? To jí nespadne. Oh. Tady to jsou párek. Pojď čo, víš? Jaký? Ty to můžeš pomálu, že? Hej, tady nejsou už ty pálivý, ne? Tam je jeden. Pro tebe a pro Radku tam ten druhý sasič, ten hlubší. Nechci moc hrubý, já nemám Ne, ty právě, ty nemáš na hrubé. Nahoru tady, nad oheň. Ještě má. Ne jako tak, tady, ale tak, víš? Ty ten? Počkej, ten už. Tak se to nebude pálit. Hej, dobré to je. Zigzag, he? Však tady si sedni, proč furt trucuješ? Ale ty nedošáhneš na oheň. Pozor s tím. Tam můžu sedět já,